Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniela Drtinová. Daniela Drtinová, všeobecně známá novinářka zpravodajství, která byla 20 let v České televizi, nebo kolik, že jo? 23. Tam jsme se taky potkali několikrát a teď jsme se potkali i ve vašem novém působišti, což je vlastně takový avantgardní počin, který jste udělala s kolegou Veselovským, DVTV, neboli televize na serveru Aktuálně, že jo? Ano. Dá se to tak říct. A jak DVTV se tam jako Drtinová Veselovský TV, kdybyste... Jsi taková puntičkářka trošku, že jo? Trochu. Drtinová Veselovský DVTV, no. Já jsem to všechno řekl, jako, a prostě, byl jsem docela jako spokojený, že jsem to řekl. Mělo by to být prostě přesný, jako. No, Drtinová Veselovský DVTV. Ale já jsem u vás úžasem zjistil, že vy jste ohromně s Vervou tančila nějaký hip-hop dokonce v Itálii. To bych do vás nikdy neřekl. Může ne, no. Nevím. Já si vůbec nevím představit hip-hop. Daniela Drtinová, jedeme. Já bych vám to ukázala, ale mám podpatky, nevím. Ne, ale vy jste pro mě takový symbol toho seriózního zpravodajského designu, takovýho vždycky zašprajcovanýho do toho problému. A teď jsem tady koukal v nějakých informacích, že byste takhle tančila hip-hop. Tančila, no. No ono, nás je víc ve mně. Ale, jako... jak je to dlouho? takhle jak to... se to vleče díl už? Ne, takhle jsem to nemyslela, ale jako je ve mně víc jako Daniel. No, zvoná, jako... a jak dlouho se tam, kolik Danielek teda? Ona ta, není malá ta Danielka, oni jsou všechny už velký. Oni už jsou všechny velký. A jejich ve mně víc. Aha, a ta, co dělá to zpravodajství? No tak ta je taková přísná, analytická, taková ta první, aha, co jsem přišla. Ta, co no přišla. Pak tam je. Máte teda. Pak tam mám, počkejte, to já jsem Danielku takové, jakou? Pak tam mám Danielku takovou tančící a takovou... To je tahle jako, ta hip-hopařka? To je tahle ta hip-hopařka. Ale ta dlouho už je doma, ne? Nebo? No občas. Občas táhne vyrazí. Prahou i teď. Občas táhne Prahou jako, tahle Danielka. Občas ano, podívejme. Občas táhne kolegové. A co dělá ta zpravodajka, když vidí tu hip-hoperku, jak vyvádí? Takhle má vytřištěný oči, no, jako kouká. No ale víte co, já vzpomínám na to, jak jste odcházela z České televize s kolegou Veselovským, to bylo poměrně dramatický. A na druhou stranu, myslím si, že to vám nikdo nemůže upřít, že jak si vaše morální postoje byly pevný a příkladný. Vám se to nezdálo v pořádku, vy jste to řekla, a skončilo to tím, že jste odešla teda. Ono teda už předtím byla předzvěst, jak vás vyndali z toho zpravodajství. A udělali vám pořád něco Drtinová, nebo co, ano, že jo? Ano, ano. To byla jenom Drtinová. No. A to už byly nějaký tam tenkrát dohadovačky, nebo co? Byly, no. Já teda ještě jakoby i k tomu bych chtěla říct vlastně to, že možná daleko ještě úctyhodnější a odvážnější byl vlastně postoj jakoby mých mužských kolegů, kteří no. se mě zastali, což se v téhle zemi moc neděje, musím říct. Neděje, no. To, já jsem byla hodně z toho dojatá a hodně vlastně jsem cítila jako vnitřní závazek ve vztahu k tomu, protože tohle se prostě nestává úplně běžně. A Martin, vlastně i kolega rozkušný a úředník a další lidi z toho týmu to ano, udělali. Ano, oni vás podpořili a pak ještě vlastně s váma odešli. A spolu jsme odešli. A ještě je zajímavé, že vždycky tyhle odcházejí. Že jo? No, je to tak, no. Podívejte, já to tady dokonce mám, to, co vy jste tenkrát sepsala a dali jste tý radě, že jo? To už se jí nepamatuju, to bylo dlouhý hodně. To bylo dlouhý, dneska je to tak, no počkejte, ono je to dneska tak 2,5 roku. 2 roky přesně, 27. května no. vlastně vysíláme 2 roky v DVTV, 2 roky, 2 roky no, a tak, něco, ale no. celá ta anabáze 2,5 roku. No tak si tady teď ukážeme, jak precizní předzvěst to byla toho, co pak přišlo a přichází, jo? Tak první, co jste tam psali tenkrát, a to vás podepsalo 23 nebo kolik, byl problém s prezidentovou videozou, kdy se najednou vystříhávala z toho slavný tý houpačky nad těma klenotama, že jo?
tak se střihalo. Tak se to pak vyndávalo a dávalo se to bez toho a tak. A to vy jste si na to stěžovali a tak dále. Pak bylo v lednu 2013 tady maler s prezidentskou volbou v rámci Benešových dekretů, Schwarzenbergovo vyjádření, jestli tam bude, nebude, protože vyšel ten inzerát tenkrát v Blesku nebo kde, že jo, přesně, a tak dále. Přesně. No, tady je kuriozní věc, co jste psali 14. ledna 2013, že oproti všem dosavadním zpravodajským zvyklostem se vůbec nehrály zahraniční ohlasy na první kolo prezidentské volby. V diskuzi k případnému zařazení se objevil ze strany vedení argument, že zahraniční média budou určitě psát o Zemanově vazbě na Rusko a redakce to nebude mít jak vyvážit. No, no jak vyvážit Rusko, no, že jo? No, jako těžce, no. No, no, a prostě teďko je moje oblíbený, to je 2. února 2013 čínský orchestr v Praze. To byla pecka, no. No, podívejte se, kam jsme došli. Já vím, ale já jsem to opravdu jako už v té době cítila jako hrozně vážný, to, co se odehrávalo. No to jste měla pravdu, no, a vážný to bylo. A teď já vám přečtu, jak je to vážný, i když se to mi říká ta neprojevená Daniela. Vám říká. No tohle je říkala, že to bude průser, že? No a teď poslouchejte, to, a přitom je to tak strašný, až se tomu člověk směje. No. V sobotu v poledne dostala redaktorka úkol natočit reportáž o čínském novém roku, který se konal až za 8 dní. Zpravodaj ČT v Číně do Prahy vzkázal, že téma lze natočit až v okamžiku, kdy to skutečně začne, ne v předstihu. Redaktorka proto na pokyn nadřízených začala schánět Číňany v Česku, aby před kamerou ČT připravili v uvozovkách novoroční hostinu. Zadání působilo od začátku zvláštně, nicméně se povedlo sehnat aspoň Vietnamce z tržnice, kteří byli ochotni před kamerou sehrát za finanční úhradu přípravu čínských oslav. Je strašně, ať jenom jinak dělali Vietnamci. Součástí zadání bylo natočit i generální zkoušku šanghajského rozhlasového orchestru, který se odpoledne konal v obecním domě, a při kontrolní produkci editor redaktorce sdělil, že v reportáži se musí objevit vystoupení Jana Kohouta z ranního vysílání ČT24. Jan Kohout byl tenkrát ministr zahraničí v Rusnokově vládě, myslím. Redaktorka s Kohoutovým zařazením do reportáže nesouhlasila, protože chtěla dělat asi šanghajský orchestr, protože nedávalo smysl. Editor ale uvedl, že to musí být na výslovnou a opakovanou žádost šéfredaktora Petra Mrzeny. Nikoliv tedy například sinolog, ale zástupce smíšené česko-čínské komory vzájemné spolupráce v ranním bloku a poté i v hlavní relaci událostí. Podívejte, co tu máme od té doby Číny. Je to, no, moc Číny, no. Čili už tady bylo vidět. No to je strašný, jak to takhle čtete, ale jako ono to opravdu jako tak doslova bylo. No a do toho byl po odvysílání reportáže na nestandardnost upozorněn sloužící šéfeditor pan Lutonský. Zda mu okolnosti příspěvku přijdou v pořádku, ironicky odbyl a tématu se dál nevěnoval. Ředitel zpravodajství... To nevím, kdo to psal. Tohle. Ředitel zpravodajství Šámal na redakční poradě okolnosti vzniku této reportáže vysvětlil. Uvedl, že šlo o případ klientelismu a že to byla chyba. No, no. No, ale bylo to odvysílané. No. No a pak tady máte další lahůdku. Boj uvnitř ČSSD, to bylo 6. srpna 2013, kdy šéfredaktor Mrzena trval na větším prostoru ve vysílání pro místopředsedu Haška v neprospěch předsedy Sobotky. A v den, kdy Sobotka oznámil, že stejně jako jeho oponent podpoří Rusnokovu vládu a vyslovil se v rozporu se svým dřívějším postojem, nařídil šéfredaktor editorům, že stejně musí být Haška ve vysílání víc než Sobotky, protože shodujeme se všichni na tom, kdo dnes vyhrál, vyhrál Hašek, tak ho musí být ve vysílání víc. No, no a pak se divte, no. No a koukáte se někdy třeba na tu českou, na to zpravodajství? Já se nekoukám, ale nekousám, protože jsem to asi kousla. Nekoukám se na to, ale jenom protože nemám čas. Já fakt nemám čas. Já ho párkrát měl a už ho taky nemám. Ne, na to se teda já nekoukám. A tam taky už jsou jenom chlapi vesměs. Teda ne úplně, ale většina.
a nekoukám se na to. No ono je to zvláštní, že zrovna jakoby těch ženských moderátorek se těch tam málo, tak no, jsou tam. Já jsem třeba měla, a tak je pravda, že oni jako i mý kolegové, třeba editoři tohle posilují. Já jsem měla teďka, když jsme ještě byli v České televizi, tak jsem měla ve studiu Michala Kocába, to byl ještě ministr pro lidský práva. A on, ten rozhovor byl docela ostrej a můj editor mě měl na sluchátku, je tady přítomnej a korigoval mě jakoby během toho a korigoval mě způsobem, jdi do něj, běž do něj. Tak já jsem šla do Kocába, skončilo pokyn, to. Abych vstala, výborný koncept, přesně, no tak to. Takže jsme Michala Kocába trochu rozdrtili a on vstal Michal na konci a říkal, helejte se, jako, a říkal to ne mě, ale šel za tím editorem a říkal mu, helejte se, to fakt jako byla asi už moc, jako hrozně do mě jako šla, nemohlo jsem říct pořádně, jako vysvětlit to. A já slyším, já stojím prostě uvnitř a v tom studiu a slyším, jak ten můj kolega editor říká tomu Kocábovi, ona je hrozná, my se jí taky strašně bojíme v kanceláři. Jako chápete to? Já jsem byla zlá, říkala jsem, myslíš to vážně? Jako, tak, jako takhle to pak je, že jo? No, ale vy máte tu slavnou historku, jak jste měla na interview toho Haška? No to, to taky bylo s tímhle editorem. No, jak vy jste čekala ve sluchátku, kdy vám dají pokyn, že už mají důkaz, že byl na té tajné schůzce. To byl šílený rozhovor. A vy jste to vlastně nemohla do té doby celou dobu toho rozhovoru použít, protože jste čekala, až vám řeknou, že už mají ten důkaz, že jo, nebo lépe řečeno ten materiál. No, takže jste tam prožila si svoje muka. Jako prožila jsem si svoje muka. No, jak to trvalo, než vám to dali asi, nebo než oni to sehnali teda. Oni to našli 3 minuty před koncem. 3 minuty před koncem. To má, myslím, mělo 26 minut, to interview. No. Oni navíc hledali, což je jako vtipný, oni hledali tu klíčovou část rozhovoru s Chovancem hledali v systému, který se v České televizi jmenuje Oktopas, jako chobotnice. takže v té chobotnici někde jako poměrně dlouho hledali ten klíčový synchron toho Chovance, kde on to přiznává. A dostala jsem od tohohle editora pokyn, Danilo, ptej se ho, jestli tam byl, jak dlouho to půjde. Jak dlouho to půjde, my zatím budeme hledat. Takže já jsem se ptala, a byl jste tam? Ano, já to pamatuju, ten rozhovor. A nevzpomenete si, jestli jste tam byl? Jo. A už jste tam nebyl? Je to včera, už možná se zapomněl. A bylo to úplně neskutečně, trvalo to strašně dlouho a třeba po 10 minutách přišel od editora pokyn. Což bylo úplně, ještě nikdy nestalo, bylo fakt neuvěřitelné, to už jste pak úplně v rukou. No to toho, si neumím představit. No. Ten editor říká, teď po mně opakuj jednotlivá slova. Protože oni našli nějakou, ještě předtím, než našli ten synchron, tak našli rozhodující nějakou větu v Idnesu a do ucha mi vlastně citoval tu citaci a já jsem to s půlvteřinovým zpožděním opakovala. Takže on kdyby řekl třeba, přísahám, že ti ty prachy vrátím. A nebo něco z prostýho, no tak já tak jste to tam řekla. To zpravodajství, on je to taky trošku čím dál těžší. Ono zpravodajství je hodně. Těch jakoby, informací je strašně moc. Strašně to je moc. Pravda, no. A ono je to vlastně něčím, čím dál těžší a do toho za zpravodajskou informaci se vydává kde co? No právě, a oni jsou fragmentovaný, ty informace navíc jsou jako, jejich moc jsou fragmentovaný a neskládají se v žádný celek. No. Lidi jsou z toho zmatený a vlastně potom najednou najít opravdu nějakou podstatu, kterou vlastně chcete předat, aby to tomu člověku dalo něco uceleného a nejenom další fragment pro zábavu anebo prostě pro utopení se v něčem je hrozně těžký. No. To je pravda. A myslím si, že to bude ještě těžší. Bude. Ale vy jste plná odhodlání, ne? Já jsem plná odhodlání a energie a mám pomocnice. Ale za vaše postoje vám s úctou chci poděkovat. Daniela Drtinová.